víkendová příloha stanice Vltava. Rakousko na začátku 80. let minulého století nabídlo politický azyl chartistům a disidentům, které z tehdejšího Československa vyštval komunistický režim. Vídeň se stala domovem i pro písničkářku a básnířku Dášu Vokatou, legendu českého undergroundu. O létech minulých i současných vyprávěla Elišce Pilařové. Dášo, ty jsi vodnář a o vodnářích se říká, že je jim tak zcela jedno, kam z té amfory tu vodu vylévají, že jsou velmi svobodomyslní. Jak ono je to s tím vodnářským bohemstvím u tebe? Na mě to teda opravdu platí a nikdy mě nikam nemohli zařadit. Dokonce ani v tom písničkářství, já odjakživa skládám svoje texty a píšu si k tomu muziku všechno sama, ale nemohli mě zařadit ani mezi písničkáře, ani někde mezi kapely, přestože i kapelu jsem měla. Underground, ty zase byli zvyklí na ty tvrdší věci. A tak nějak jsem byla nezařaditelná vždycky, protože jsem si vždycky zpívala a říkala to, co jsem cítila. Takže život bez šablony, bez pravidel. Samozřejmě, když se mi narodili děti, tak disciplína musela nastoupit, že to se bez toho neobejde. Život bez škatulek. Tvoje šťastné číslo prý je 14. Ale když se tak ohlédnu po tvém životě, tak bych snad ani nevěřila, že tam vůbec nějaké šťastné číslo může být. Přes řadu neštěstí a rodinných tragédií jsem přesvědčena, že jsem dítě štěstěny, poněvadž za prvé jsem naživu a za druhé vždycky jsem měla štěstí na ty nejkrásnější lidi. Zrovna v tu chvíli, kdy mi bylo nejhůř, tak vždycky přišel do cesty nějaký ten kouzelný dědeček, například jeden z nich Pavel Tigrid, který mi v té chvíli pomohl. Ano, rok 84, právě přispěním Pavla Tigrida si natočila na Svobodné Evropě svoje první album Láska a rok na toho vydal Palasův Šafrán. No, zní to krásně, ale když teď udělám takové kolečko z Ostravy přes Rychnov, přes další a další štace, které si musela projít, tak se zastavím v rychlíku Vindobona. V jednom kupé tvoje děti, ve druhém ty a tvůj muž. Proč se vůbec tvému muži říkalo Londýn? Já jsem taky nikdy nezjistila, proč se mému muži Zdeňku Vokatýmu říkalo Londýn a v podstatě jeho jméno a příjmení jsem se dověděla až při svatbě. No tak dobře, tak s Londýnem jste seděli ještě s přáteli v kupé a dojeli jste až do Vídně. Byli jsme v roce 80 vykázáni ze země z Československa a odjížděli jsme zároveň s rodinou Svatopluka Karáska. Ty měli 3 malé děti, my jsme měli 2 děti s Londýnem a vyjížděli jsme s tím, že zůstaneme ve Vídni. Bylo to na pozvání Bruna Krajského, tehdejšího rakouského kancléře, který nám dal všem chartistům politický azyl, takže nemuseli jsme tím pádem do těch utečeneckých táborů. Jenže Svatopluk Karásek posléze zjistil, že je to katolická země a on jako evangelický farář dostal pozvání do Švýcarska, takže asi měsíc na to odcestoval a my jsme tam zůstali v té Vídni. Už tam byl taky před náma Pavel Landovský, s kterým jsme se taky kamarádili a Binaři z Ostravy, Ivan Binar, spisovatel s rodinou. A takhle se to tam koncentrovalo, až nás tam bylo tolik, že jsme měli skoro pocit, že jsme doma v Čechách. Vím ale, že byť i mohla nastat euforie z té nabité svobody, tak zároveň jste si přivezli smutek sebou. Velký smutek pro mě obzvlášť, protože já jsem opravdu nechtěla odjet, hrozně jsem plakala a
Když jsem se loučila, byla jsem naposledy u své babičky a dědečka a říkala jsem, tak už opravdu odjíždíme a bylo jasný, že se už neuvidíme, tak babička říkala, tak Marko, tohle já už nepřežiju. A odjeli jsme do Vídně a týden na to jsem dostala parté, babička s dědou si pustili plyn. Takže tím už začal ten můj obrovský smutek a touha po domově, kdy člověk nemůže přijet ani na pohřeb. Takže pro mě to vůbec veselý nebylo a nedá se to srovnat s tím, jak dneska mladí lidé odjíždějí na cesty, na zkušenou, jedou si svobodně ven a zase zpátky. My jsme odjeli a což si už dneska málo kdo z těch mladých dokáže představit, byla ta železná opona a už jsme se nikdy nesměli vrátit. V té době taky vznikla moje píseň Až se rozejdem, stala se pak emigrantskou hymnou a hraje ji na koncertech dodnes. Tam zpívám v té písni Až se rozejdem, prej se nesejdem, neboť nám brání hranic pruh. A to je pěkná blbost, tam říkáš. To je pěkná blbost a já jsem věřila, že sejdem se stejně nahoře stejné, nahoře té, kde pánem je Bůh. A ten text se mi po sice asi 10 letech, ale splnil. Že se ta hranice otevřela, takže jsme se vrátili zpátky domů, ale v té době, v tom 80. roce, tomu nikdo nevěřil. To byla těžká totalita. No, já jsem viděla to kratěnké video, které provází bojovníky snů a tam právě zpíváš tuhle tu písničku a ohlas je úžasný, ale tam je taky jeden takový verš, vydej se do Rakous. Jo, já myslím, že bychom si tu písničku mohli pustit, abych to nepletla. Neboť nám brání hranic pruh. Sejdem se stejně, nahor se stejné, nahor se té, kde pánem je Bůh. Zůstal jsi tam, já utíkám a netuším, či srovnám ten dluh. Když na nás sedne, nahor se jedné, než obystře nás svatý duch. Jeden doprava, druhej doleva, o kdy už přijde úleva. Doba je strašná, přetekla kašna, okolo sama opleva. Kdo neupad, kdo neuklous, kdo uchránil si každej fous. Ať nemešká, jen ať se přidá, jo, ať se vydá do Rakous. Ano, vydat se do Rakous se svobodou, báječně to zní. Bylo vás tam taky poměrně dost na to, abyste si vzájemně třeba dokázali vypomoci, alespoň psychicky, když už tedy ne třeba finančně, ale ty začátky mohly být dost krušné. Německy jsem neznala ani slovo, takže krušný byly ty začátky hlavně pro písničkáře. V té době byl člověk hrdý opravdu na svůj národ a já jsem chtěla zpívat jenom česky a to samý třeba Hudka, Třešňák, Kryl, že jo, ten sice uměl skládat písně v němčině, ale nezaspíval si tak jako v té češtině. Takže pro nás to byl velký smutek, poněvadž jsme ztratili publikum, ztratili jsme lidi, kteří by mohli poslouchat ty naše písničky. Ale ty jsi moc hezky říkala v jednom takovém dávném rozhovoru, že vy jste vlastně nebyli na to publikum a na to jeviště tak zvyklí, jako byl třeba Hudka. Vy jste byli vděční za obecenstvo o 20 lidech.
To jednoznačně, protože ta generace například Jaroslava Hudky nebo Karel Kryl, že jo, ty jsou o 10 let starší, takže oni se ještě na ty pódia dostali v Československu. Mně, dejme tomu, bylo v roce 68, když nás obsadila sovětská vojska, 14. A než jsem s nějakýma písničkama dospěla, tak už byla těžká normalizace a my už jsme se dostali na pódia pouze v těch stodolách a v těch hospodách a hlavně jsme si pořizovali baráky v undergroundu, baráky v pohraničí, kde jsme si dělali svoje koncerty. To už vzniklo přede mnou, protože já jsem přijela z Ostravy až v roce 76 do undergroundu, ale už v té době v létě zrovna byli pozatýkáni muzikanti z okruhu Plastic People, probíhaly procesy, o kterých já jsem ani nevěděla. Já jsem přijela z Ostravy s topem, že jsem hledala lidi podobné mimo smýšlení. A ty jsem si našla v těch severních Čechách a usadila jsem se na baráku Honzy a Květy Princových v Rychnově u Děčína. A tam jsme právě dělali koncerty si pro sebe a to byly vlastně moje první pódia. Takže mě vůbec nepřekvapilo, když najednou bylo na koncertě 10-20 lidí, protože pro mě to bylo dost. Já jsem třeba hrála 2-3 kamarádům v kuchyni a ráda. Kdežto takový Jarda Hudka, ten zažil tu slávu, kdy měl plný sály a pak samozřejmě v emigraci mu z toho bylo smutno, že mu netleská tolik lidí. Mně spíš bylo smutno z jiných věcí, z těch lidských, že člověk nemůže vidět rodinu, moje děti, že tam nemají nikoho. Taková ta opuštěnost tam byla cítit. Nicméně ta Vídeň vůči vám byla poměrně otevřená. I když pořád mi připadá ta Vídeň taková trochu starosvětská. Chvála Pánu Bohu, že jsem měla možnost tu starosvětskou nádhernou Vídeň zažít. To opravdu bylo jako v pohádce, bylo to nádherný ty 80. roky minulého století. To bylo ještě taková opravdická demokracie, opravdická Vídeň, všechno bylo ten starý svět, ty kavárničky, ten starý řád tam platil. Bylo to moc krásný, to už tam dneska nenajdete, bohužel. A co se týče ale Vídeňáku, tak ty byli velice vstřícný. Nevím, jestli to bylo obzvlášť k nám Čechům, protože každý třeba v Rakousku věděl, co je to Charta 77, že jo, taky Bruno Kreisky otevřeně tehda se k nám hlásil. A nejen to, že nám bylo pomoženo, že nám třeba sehnali bydlení, což bylo strašně moc, ale já jsem si velice brzo ve Vídni našla práci v grafické rukodílně, tehda se to jmenovalo Radír Werkstatt Kurt Zein. Kurt Zein je velké jméno v grafice a dneska i tady v Praze, kdo chodí na grafické školy, tak je to pro ně pojem, ten Kurt Zein. A tam já jsem pracovala v té grafické dílně skoro 20 let. A protože k nám chodili a jezdili malíři nejen z celé Evropy, ale i z Ameriky, Jim Dine a tak dále. A ty byli hrozně fajn, ty mě to byly takový otevřený duše. Tak ti všichni mě strašně poslouchali, co se to děje v těch Čechách, kde jsem se tam vzala. Hrozně je to zajímalo, jako co ten náš režim, jak jsme tam vůbec mohli žít, tak jsem jim o tom vyprávěla. A ze strany těch spolupracovníků v té dílně, ten Kurt a Viktor, to byly dva, ty mi tak strašně pomáhali a pak jsme se scházeli s jejich přáteli a všichni dali nějakou pomocnou ruku, přinesli třeba kastroly na vaření nebo deky. Hrozně pomáhali ty lidé. To fakt jako bylo něco úžasného, že jsem se tam cítila fakt jako doma. Nebejt toho, že člověk neviděl ty rodiče a ty blízké. Lásko, lásko, přijdi k nám, já si na tě počíhám, schovám si tě do dlaní a pošeptám ti vyznání, že chci tě znát. Rostla jsem v bídě bez hraček, v čekání na správný věk, kdy všechno bude, jak má být, a já se můžu láskou spít. Teď plný pohár přetéká, není to láhev od mléka, už vím, co život může dát. A tak se schlastám akorát a vypiju si duši svou, zároveň s touhle kořalkou zbude jen tělo ledový, o němž se nikdo nedoví, že mělo punc.
to byla cesta za prací a teď cesta na to pódium vídeňské. Cesta za písničkou, zpívala si v češtině. Samozřejmě, že jádro toho publika byli Češi zřejmě, ale přesto svoje jméno tam máš. Já jsem totiž v tom návalu prvním toho nadšení, když jsem se trošičku naučila německy, tak hned jsem začala skládat i německy písničky. No, ale to fakt bylo jenom pro úzký okruh, ale hlavně jsme teda jezdili po Evropě, po různých setkáních, buď to mladých, kteří se tam už narodili, děti Čechů, ale ono už tam byli emigranti před námi, že jo, to je ta vlna z roku 68, ty už zase měli děti, že jo, a třeba opat Anastas Opasek, opat kláštera v Róru, tam se totiž učilo, tam byla škola, ty benediktíni tam měli studenty a vždycky na svatodušní svátky byly prázdniny a během tohohle týdne ten Anastas Opasek s pomocí organizace Opus Bonum, kterou taky založil společně s Krylem a s hrabětem Belkrédym, tak ty tam svolávali každý rok setkání mládeže a to právě přijížděli ty děti těch emigrantů, různí studenti a všichni, kdo měli zájem na takový jakoby vzdělávací týden, jmenovalo se to sympozium. A zval si tam různé myslitele, literáty, politiky z emigrace, i z Ameriky třeba. A pak si tam začal zvát taky umělce. Začal tam Karel Kryl zpívat, ale já jsem tam přijela poprvé v roce 81 jako první z těch písničkářů českých a potkala jsem tam Karla Kryla. A to bylo velice zvláštní, protože já jsem toho Kryla znala pouze, že jo, z písniček, který jsme zpívávali na průmyslovce a různě, každý znal Krylovky s kytarou, že jo. A Karel se mě ptal, hele, ty seš tady teďka čerstvá emigrantka, řekni mi, jak to v Česku vypadá, jestli vůbec si na mě ještě někdo vzpomene, tam už určitě na mě zapomněli, viď, to byl rok 81. A já jsem říkala, Karle, fakt, zpívají tě tam, já sama jsem tě zpívala, máme tě tam rádi. A on pořád tak nevěřícně kroutil hlavou, tak jsem vzala kytaru a zaspívala jsem mu Lásko. A on seděl a tekly mu slzy. A od té doby se z nás stali velice blízcí přátelé. Taky jsme potom později spolu jezdili po Evropě a vystupovali, ale zase pro to české publikum. Ale nemohu říct, že pro krajany. Po těch krajanech on jezdil spíš v té Americe a v Austrálii a tam už to bylo horší, protože ty lidi vyžadovali, aby zpíval Škoda lásky a takovýhle, z čehož byl strašně nešťastný. Ale když jsme jezdili po Evropě, tak vždycky v nějakým lokále se sešli lidi, kteří měli podobné smýšlení a my jsme s Karlem do rána zpívali a střídali se, až jsme měli úplně vykřičený hlas, druhý den jsme nemohli vůbec ani mluvit. A nebo třeba Karel jezdil za mnou často do Vídně a pozvala jsem 4 kamarádky do kuchyně a hráli jsme jenom naproti sobě, jsme si sedli v takové malé kuchyňce a hráli jsme písničky nový a trumfovali jsme se s Karlem, kdo složil lepší písničku. Ale pořád to bylo pro Čechy, protože jsme milovali tu češtinu. Škoda, on tu písničku, kterou si složila pro něj, už neslyšel. Tu modlitbu pro Kryla. Ta vznikla po jeho smrti a ono tomu předcházelo to, že Karel Kryl asi tak 10 dní nebo týden před smrtí mi volal do Vídně, že pojede do Bratislavy, že tam má koncert a že se staví u mě ve Vídni. A tak jsem se strašně těšila na něj. No a mezi tím zemřel. A bylo to, což mě na tom nejvíc mrzí, to bylo v době, kdy Karel byl nešťastný. Že už ho přestali hrát v českých rádiích, lidi už pomalu přestávali chodit na koncerty, takže jedině, kde ho ještě poslouchali, velice vášnivě bylo to Slovensko. A já jsem ho prostě zažila v době, kdy byl šíleně šťastný, to po té revoluci, že jo, kdy ho vítali jako největšího hrdinu, ale před tou smrtí už tak asi rok dosti zlobil. Zlobil tím způsobem, že říkal, co si myslí, vkládal to do textů a kritizoval vládu a politiku a vůbec všecko a ty krádeže, které se dějou. A ve všem měl pravdu, jenže ty lidi to nechtěli slyšet, že jo. Kdyby on dneska vstál z mrtvých, Karel Kryl, a teď by tady naskočil a zpíval, tak já myslím, že teď by byla ta pravá doba, kdyby mu lidi rozuměli. Tehda ale ne.
Takže on zemřel opuštěný a nešťastný. To mě na tom mrzí nejvíc. No a já vždycky na každém koncertě na něj vzpomenu. Zahrajeme s Oldou Kaiserem nějakou jeho píseň, anebo Olda Kaiser, který se mnou vystupuje, přečte taky nějaký jeho básně, protože málo kdo zná básně od Kryla. A teď jsme měli koncert v Balbínce. A po krásném koncertě, Balbínka narvaná až po střechu, vycházely dvě takové mladé dívky, bylo jim asi tak 18 až 20. A my jsme se ptali, a víte, kdo byl Karel Kryl? A oni ne, nevěděli. Takže jsme si tak říkali, jaký to má smysl ještě toho Kryla připomínat. No. Samozřejmě, že má. To, co zpíval, to je velmi potřebí připomínat. Já mám dvě vnučky a vědí velmi dobře, kdo to je Kryl, a Salome je jejich nejoblíbenější písnička. Určitě, tak hodně to záleží na tom, v jakým rodinném prostředí ty děti vyrůstají, to je jasný. Praská smutně, smutně praská stará skříň. Praská z toho, že je o jednoho míň. O jednoho, co srdce puklo mu, že zabloudil zas po létech domů. Že puklo z toho srdce jednomu, co zabloudil zas po létech domů. Rodná hlína tvoje tělo přikryla, rodná hrouda, o níž v exilu si snil. Země macechou se stala pro Kryla, macechu svou miloval Karel Kryl. Země macechou se stala pro Kryla, macechu svou miloval Karel Kryl. Možná už se brodíš v jiných závějích, uši andělů zní tvůj zvonivý smích. Modlím se, ať už rakev nepraská, modlím se, ať vyhne neláska. Modlím se, ať vyhyne neláska. Modlím se s tebou vedle opaska. Dobré dílo Anastáze Opaska. On tě pokřtil, je to tak? Ano, já jsem si velice zamilovala to místo v Róru, ten klášter benediktínů u Opata Opaska, a jezdívala jsem tam každý rok potom na to setkání mládeže, a taky už velice záhy mě to tak oslovilo, to už bylo hned možná v roce 81, ještě před Vánoci, možná ten rok ještě, že přijel Opat Opasek do Vídně a pokřtil mě tam v kostele v Karlskirche. I moje děti, a já mám taky píseň Anastas Opasek, kterou jsem mu složila. On často býval ve Vídni a procházeli jsme se spolu a ukazoval mi, kde se narodil. On se narodil ve Vídeňském muzeu a ukazoval mi to okýnko. To já tam zpívám. Teďka už chodím tady v Praze do kostela a na mši Ládi Heriána, přítele. Dášo, při vědomí tvých osudů, jak to, že jsi se stala hluboce věřícím člověkem najednou v polovině svého života? Já jsem přesvědčena, že to je milost, i když musím říct, že během života, a zvlášť když byly ty nejtěžší rány, ta úplně nejhorší rána, kterou jsem zažila, se stala před rokem a něco. A v těch dobách, kdy člověk zažívá tu nejkrutější bolest vnitřní a to největší temno, tak toho Boha ztrácí. To musím říct, to se ptám, kde je ten Bůh, proč se to stalo, když ublíží někomu, koho nejvíce milujete, jo, a říkáte si proč, a radši byste to všechno, tu bolest vzala na sebe, ale nejde to. V těch chvílích najednou člověk pociťuje prázdnotu
A ta prázdnota právě to je stav bez Boha. A vy musíte splnit svůj úkol. Vám je hozena do cesty překážka, kterou myslíte, že to opravdu není možný zvládnout. Ale pustíte se do toho, vyhrnete rukávy a začnete makat a dělat to, co nejlíp. A když to uděláte a když se vám to povede, poslední zkouška se týkala mý dcerky, která po těžkém úraze je ochrnutá na vozičku, ale ona mohla zemřít a nemusela ani být doma a všecko se mi povedlo udělat, zařídit. Každý den jsem proto pracovala těžce. A potom najednou přijde odměna. Dostanete nový šance, třeba že se vám daří i profesně najednou. I když jste třeba rok to nemohla dělat, odložila jste to a počkala jste a udělala jste svůj úkol. Jsi mi vlastně odpověděla i na to, v čem ti víra pomáhá. Teď právě. Teď bychom mohli, to se otvírají tvoje cesty přes hraniční do Vidří a písničky o tamtud. Já ale přesto ještě vemu jednu štaci a to je Open Air. Ty jsi měla tu cestu k rakouskému občanství složitou a tudíž i tu cestu zpátky. Jaké to bylo, když jsi viděla ten trutnovský kotel? Já jsem vlastně si byla jaksi sama na vině, že jsem to občanství neměla žádný, když byla revoluce v roce 89, protože já jsem živila sama dvě děti a neměla jsem nikdy peníze na to rakouské občanství, takže jsem to jakýmsi způsobem zanedbala, ale zase jsem se nemohla bez pasu jako dostat sem, takže pak jsem to narychlo teda vyřizovala a můj zaměstnavatel mi tehda vypomohl finančně taky s tím občanstvím a první cesta do Čech byla právě na Trutnovský festival, kde jsme tehda vystupovali společně s Váťa Karásek, Charlie Soukup, písničkář, který skončil v Austrálii a já. Byl tam samozřejmě i prezident Václav Havel a všechno to bylo takový neskutečný. A najednou jsem se ocitla v úplně jiném světě. A tehda si vzpomínám, že Havel se mě ptal, Dášo, vrátíte se? A já jsem říkala, jo, já bych chtěla, ale děti tak žalostně plakali, děti nechtěli, oni tam měli kamarády, byli v pubertě. A já jsem si říkala, tak byli maličky, když se mi odvedla skoro miminka a teďka já jim udělám to samý. Tak jsem se prostě rozhodla, že budu ještě pracovat, živit je a našla jsem si právě takovou alternativu, že jsem jezdila za Magorem na statek do prostředního Vidří v každém volnu. Vlastně celý 90. léta jsem s tím strávila v tom Vidří v takovém svatém světě, kde bylo moc krásně, hodní lidé a brnkala jsem si tam za humny a skládala písničky. A občas jsem právě začala vystupovat s Martinem Jirousem v takovém pořadu, kde Magor četl svoje básně a já jsem je prokládala svými písněmi. A mezi tím jsme průběžně jezdili do Trutnova, ty Trutnovy byly divoké a najednou jsem byla před tím velkým obecenstvem, což jsem neznala a bylo to moc krásný. No. Ano, my jsme se sešli v kempu Hare Krishna, což jaksi byla taková trvalá součást Open Airu, protože ten byl velmi otevřený napříč všemi žádry a všemi náboženstvími, abych tak řekla. No, já kdybych si měla vybrat z tvých písniček, tak budeš se divit, já mám strašně ráda Čuňase. Ten Čuňas do mýho života neomylně patří, že jo, František Stárek a o té písničce není třeba nic říkat, tak když se poslechne, tak je jasná. Já si vzpomínám, čekali jsme na Václava Havla v jeho oblíbené hospůdce a já jsem říkala, ty poslyš, nezdá se ti, že toho Havla ten prezidentský úřad vůbec nepřeválcoval? A on mi říká, ale všimni si, jak on převálcoval prezidentský úřad. No tak to souhlasím. Dneska jdem na Čuňase, půl století už skrý se, to prase v celé kráse. Dneska jdem na Čuňase, že je to frajer, ví se, zlobil nás už na výsce. Půl století už řádí, ví všichni kamarádi, svítil z jak hvězda v noci, když se nám křivdy děli. Nebál se žádné moci, ha, co jsme se naseděli, prázdný dům smutkem na tách, zavřené okno celé, smích utěl jeden zátah. Stárek se zmítá v celé, chybí holky i párek, k Vánocům žádný dárek. Kdy otevřu
okno přemítá v celé stárek. Dneska jdem na čuňasem, půl století už skvísem. To prase v celé kráse, dneska jdem na čuňasem. Na ruby svět je celý, teď máme jiný režim. Smělý čuňas mu velí, já líně v trávě ležím, já líně v trávě ležím. Včera, dnes, zítra zase, já nikam nepoběžím. Spolehám na čuňase, čuňasi přejeme si, ať dožiješ se stovky. Prošedivělé vlasy si zastrč do aktovky, tvé radosti i touhy, ať splní se ti všecky. Tvůj život budiš dlouhý, žij dál na plné pecky. Dneska jdem na čuňase, půl století už skvíse. To prase v celé kráse, dneska jdem na čuňasem. To jsou skutečně lidé, taková zvláštní křehká síla, ale nikdy neuhnou. Ano. Ano, a já moc často vzpomínám, že vlastně s tou smrtí krátce po sobě Jirous a Havel, jak zemřeli, že odešel kus toho nádherného, křehkého, milujícího světa. U toho Havla to bylo jasný, ale o tom Jirousovi, když se něco píše nebo vyšla teďka kniha, tak mě tam schází ta jemná část té bytosti, toho střízlivého, hodného, milujícího člověka, který měl v sobě strašně moc lásky, ale samozřejmě kdo čte Jirousovi básně, tak mu to dojde, že to byl velmi citlivý člověk. A ta citlivost mě tady schází teďka v téhle společnosti. Já mám moc ráda jeho úložu. Poslouchala jsem si ji nedávno a on tam říká, je Blanka v skutku tenká mezi psaním a nepsaním. Proč se ta vesnice středověká nazývá úloža? Bylo tam leprosárium, kam odkládali malomocné. A dneska síly mocné, jež vládnou nad básněmi i námi, malomocnými, že píšeme texty, které nic neumocní a ani nezmění, znovu mi umožnili psát básně. Ty jsi nikdy neuvažovala o tom, že by si zpívala Magorovi verše? Já jsem nikdy nespívala Jirousovi texty, protože jsem těch 20 let byla Jirousovi na blízku a hodně jsme spolu vystupovali. Tak Jirous četl svoje básničky a já jsem zpívala svoje písně. Magor říkal vždycky, Dášo, já to nechápu, že ty mluvíš jako hotentot, ale píšeš krásný texty. A on sám nazýval moje písně básněmi. Taky to napsal i na jednu moji desku, která vyšla, Ty bojovníci snů, že vstanou noví bojovníci snoví. No, já se přeci jenom ještě vrátím do té tvé vídeňské kapitoly. Ty bydlíš na Staré Vídni. Ano, mám byt ve třetím okrese, což je hnedka blízko centra, takže jsem pěšky, že jo, u Štefáns domu za čtvrt hodinky. Bydlím dobře v té Staré Vídni a Vídeň miluju. Akorát, že se pozměnila, než jak jsem ji zažila v 80. a ještě v 90. letech. Za posledních asi 15 let se úplně změnil svět i celá Evropa. To cítím, když se podívám, že jo, do Itálie, kde jsem jezdívala celou dobu, nebo Paříž. A co mě nejvíc schází ve Vídni, je právě ta Wieneriš, ta vídenština. No tak ono, kdo poznal Prahu před 40 lety, třeba řekněme, tak taky zírá. Ale přeci jenom, já bych řekla, že ta Vídeň tou blízkostí těch hranic českých, že to byl možná takový snažší exil, že to bylo takové úlevné. Ano, určitě. Ale hlavně ti lidé jsou tam hodně podobní, mají podobnou mentalitu. Když si zmínila toho Pavla Landovského, tak to byl vlastně můj první houslista. To jsme v těch začátkem 80. let jsme spolu hrávali. Pavel Landovský velice dobře na housle a já jsem k tomu na kytaru a zpívali jsme. Ale od té doby léta letoucí nic, to jsem housle
jesle neviděla, až teď zase po mnoha letech jsem narazila zázrakem na Oldřicha Kaisera, který mě teď na ty housle doprovází na koncertech. No, on chodil jako dítě do houslí, ale pak dlouho nehrál. Já jsem vlastně ani nečekala, že umí na nějaký nástroje hrát, ani jsem ho moc neznala. Akorát jsem věděla, že s Jirou jsem natočili CDčko v rozhlase Pravdivý příběh Plastic People, kde se střídali ve čtení. Ale nikdy se nepoznali. Oni je totiž dali do různých frekvencí a asi zřejmě úmyslně, aby se Jirou s Kaiserem spolu nepotkali. Aby se nesčuchli. Aby se nesčuchli, protože by možná to natáčení se zkomplikovalo. Polibek tě seje jako když hvězdičky září se zavěje kříže jsou za námi, konečně jsme sami, cesta je klikatá, srdce má že ze zlata. Co ty na takový výraz? Dáša je poslední undergroundová zpěvačka naše, jak to je? Já takhle nekádruju, já už ani si nemyslím, že dneska je nějaký underground. Nepoužívala bych tohle slovo, totiž
z toho reálného socialismu takzvaného, tak my jsme po každém koncertě, třeba na Nové Výšce, já jsem hrála, že jo, a měla jsem dvě miminka doma a kdyby mě zavřeli, tak ty děti zůstanou bez mámy a dějou se strašné věci. Takže chci říct, že nás po každém koncertě mohli zavřít, kdežto dneska nebo od toho převratu, jaký pak underground. Nehledě k tomu, že už ani Ivan Martin Jirous neměl to slovo rád, nepoužíval ho rád, už mluvil i o chartě, charta je mrtvý zvíře, protože říkal, dneska jsou jiné problémy, že? A je to tak. Definitivně jsem pohřbila underground s Magorem. To prostě je pro mě uzavřená kapitola, ale samozřejmě člověk dostává pořád nějaké nálepky. Já nevím, já si zpívám pořád moje písničky a k tomu hraje Kaiser na 5 různých nástrojů a je to krásný. Ale už mě takzvaný v uvozovkách underground nechce. Že už jsem se jako, jak bych to řekla, že už jsem se dala na komerci, tak, že mě už vyloučili asi. No, tak jestliže ty jsi se dala na komerci, tak to už se dal každý. V rádiu nás nehrajou, takže pořád ještě to je dobrý. No. Underground v době, kdy já jsem se v něm ocitla velice mladá, tak jsem s ním splynula, považovala jsem se za jednu z nich na baráku, kde já jsem tehda žila u manželů Princových v Rychnově u Děčína, tak na Silvestra roku 76-77 se konala velká oslava všech možných disidentů a takových muzikantů ze zakázaných kapel. Plus tam byly taky různí zakázaní filozofové, myslitelé. Takže nás tam bylo asi 200 a přišel do toho Václav Havel s Jiřím Němcem a s Pavlem Landovským a přinesli chartu 77. A ta se tam podepisovala, že jo. A na to konto ten náš dům potom vyhodili do povětří. Samozřejmě pod jiným nějakým smyšleným důvodem, že se tam měla dělat autobusová zastávka, ale o tom už jsou taky dokumenty natočený, že jo. Takže tam, kde vlastně ten underground opravdu byl, že jsme dělali věci v undergroundu a v tom nebezpečí života, že my jsme s Květou Princovou v tom baráku byli sami dvě, na úplný takový jako samotě. Naši manželé, Honza Princ a Londýn, Zdeněk Vokatý, pracovali někde na druhém konci republiky na vrtech a my tam sami dvě ženské s miminkama, že jo, teď do toho nám naházeli slzný plyn, takže ten barák byl celý zaslzený, tak jsme všechno nosili ven pod pumpu, pořád jsme plakali, slzeli. My bychom to vydrželi s Květou. Opravdu odvážné holky s dětma malýma, ale potom nám ty děti onemocněly a dostali 40, takže jsme s nima museli odjet na Moravu k rodičům a oni toho pak využili a ten barák podminovali a hodili do povětří. Ale chci říct to, že tehda jsme byli ten pravý underground, jo? A dneska teda, tak dobře, může se říct undergroundová legenda, ale dneska jsem normálně volně k poslechu, že jo? Bez toho, aby mě někdo mohl zavřít. V té době, kdy já jsem se ocitla v tom českém undergroundu v roce 76, tak ty stovky lidí, který byly rozsety po té republice, v Praze jich bylo samozřejmě taky dost, ale měli ty různý baráky, o kterých je taky napsána krásná kniha Baráky, kterou dal dohromady Čuňas Stárek, tak ty lidi se všichni znali a scházeli se, a to si musíte představit, že nebyly mobily ani telefony, ale vždycky jsme se nějak tou ústní propagandou sešli, že jo, a jeden druhýho znali, takže jsme vlastně žili jako jedna velká rodina. Ano, já vím, že když Londýna propustili v Ostravě i z místa kulisáka kvůli chartě, tak vám nabídla Olga Havlová byt v Dejvicích. Václav byl tehdy ve vězení, ona byla na Hrádečku a neváhala byt i se vším zařízením přenechat rodině s dvěma malýma dětma. Ano, já jsem dítě štěstěný. A někoho nevidím 10 let třeba a potkám ho, někoho z těch starých, těch skalních undergroundů. A je to jako, kdyby jsme se viděli včera a ta soudržnost tam zůstane na věky, tyhle ty undergroundové původní rodiny. Já vám přeju za sebe i za Ivana Martina Jirouse, který se tak znáší všude s náma, ať nás tam Bůh ochraňuje a vede. Náramky já nechci, nesnáším cetky všech ba na mém těle, ať se blejská,
chlap. Je. Jak jsme si spolu hráli, když jsme ještě byli malí a nikdo nechtěl po nás víc. Kalný potok po kolena, těla celá obnažena a nebála se jít osudu stříc. A neměl z nic než touhu držet se mého copu a spolu padat do strouhy. To kluzké dno a bláto hřeje i hladí za to, jsme celý mokří od touhy. Zlaté náramky já nechci, nesnáší setky všech bab. Blízká. Pořádný chlap je. Jak se nám nechce domů, jak se nám nechce zpátky, radši si dáme pusinku. Chrání nás od všech hromů, od šílející matky, od rozběsněných tatínků. Jak se nám nechce zpátky, chceme se líbat a jít, jenom jít rovně za copem. Zanechat otce matky a nový svět si najít, jen tak se brouzdat potokem. Je snový, kašleme na osnovy, jsme bez peněz a bez cetek. Za čím se všichni honí, nebudem jako oni, třást se oblbí majetek. Za čím se všichni honí, nebudem jako oni, radši si dáme pusinku. Chrání nás od všech hromů, nevrátíme se domů, nový svět máme ve vínku. Náš nový svět je snový, kašleme na osnovy, jsme bez peněz a bez cetek. Za čím se všichni honí, nebudem jako oni, třást se oblbí majetek. Čím se všichni honí, nebudem jako oni, zás se oblbí majetek. Za čím se všichni honí, nebudem jako oni, zás se oblbí majetek. Písničkářka Dáša Vokatá vyprávěla v pořadu, který pro víkendovou přílohu v režii Pavla Krejčího a za technické spolupráce mistra zvuku Leoše Sedláčka připravila Eliška Pilařová.